když jsem odešel z Brna, tak jsem si dal za cíl, nebo věřil jsem tomu, že prostě to bude jenom na rok, kdy tam nebudu, a jsem rád, že se to splnilo, že jsem tam zpátky, a si myslím, že pro celou Opavu je to ohromná událost, kdy po 13 letech je zpátky v lize, a myslím si, že je tady výborný mančaft s velkým potenciálem, kdy můžeme hodně dokázat. Pro nás to byl velký úspěch postoupit a teďka si chceme užít a zároveň to podpořit výsledky. Pro nás je to zážitek. Těšíme se hrozně moc, jen nás prostě trošku mrzí, že nemůžeme hrát na našem stadionu. Všichni víme, že by tady bylo vyprodáno, ale s tím se prostě musíme porvat a tady budeme hrát třeba 7., 8. kolo. Těšíme se moc Opavě na ligu. Tady jsem 4 roky, už je to 5. rok, a prostě 4 roky byl cíl prostě postoupit, a konečně jsme tady, kde jsme chtěli být, a jsme na to připraveni a těšíme se, až to vypukne. Těším na všechny zápasy, hodně se těším, že budeme hrát tady doma, kdy vlastně to hřiště a ten stadion bude připravené, aby jsme tady mohli být, a samozřejmě se těším na první kolo na Spartu. Já určitě Slávy, protože je dětský fandě. Já myslím, že nás potká hned první kolo a nebude jeden. Sparta, Slávie, to jsou prostě ty prestižní zápasy a Plzeň. Super, samozřejmě pražský je Sparta, Slávie. Z hráčů jsem zvedavý hodně na ty cizince, třeba na Stanču nebo Kangu, kterou znám z Červené hvězdy, a nevím, taky na kamaráda Rada Kojiče se Sparty, když spíš ta Sparta.